Už 24 hodin před zahájením soutěže žila porubská univerzitní sportovní hala čilým ruchem. Právě tak dlouho totiž trvá příprava všeho potřebného k soutěži napájení sluncem. I letos soutěž přilákala stovku školáků z celé České republiky. Klání napájení sluncem totiž oproti předchozím ročníkům svoji prestiž ještě zvýšilo. Jsme rozšířili o sledovače čáry, takže tak jako v minulých letech den robotů se nejede 12. prosince, ale 12. prosince organizuje soutěž Uničov a na Vysoké škole báňské se jede v sledovačích čáry mistrovství České republiky. O to se rozšířilo napájení sluncem. A druhá věc, stali jsme se mezinárodní, účastní se kolegové z Polska, z Gliwic. Švětně přigotované zavody, bardzo nám się podoba, jesteśmy tu pierwszy raz, spolupracujemy z uczelnią wyższą w Ostrawie. Myślę, że będziemy co roku przyjeżdżali na takie zawody, naprawdę dobrze zorganizowane. Jednotlivá družstva musela ze speciální stavebnice sestavit svého pojízdného robota, kterého pohání jen sluneční energie nebo vodíkový článek. Soutěž by tak měla motivovat středoškoláky ke studiu a k využití obnovitelných zdrojů energie. Hlavně mi to ulehčí práci ve škole, že už budu mít nějaké ty základy té elektrotechniky a je to zábava, mě to prostě baví tohle. Chci si vyzkoušet nové věci, učím se ty technické věci a chtěl jsem si i zkusit, jak je složitější, když nemáme úplně stálý zdroj světla a jak se s tím dělá. Tak dále. Dalo nám nejvíc práce spíš sestrojení kol a zpropojení těch panelů s motorkem a najetí nejlepší cesty k tomu, aby to jelo co nejrychleji a aby to bylo nejlehčí. Soutěž napájení sluncem se letos konala po 14. Úroveň zrůstá jednoznačně. Oproti tomu, co bylo před pár lety, nejde srovnávat konstrukci robotu, nejde srovnávat programové vybavení, je to někde úplně jinde. Nevíte, už se nám představila předjízdá.